Lží, čau. Já, ahoj. Dneska děláme challenge, kde sníme lžičku čili koření. Asi to nedáme. Ne, asi určitě. Takže nám držte palce a my dáme to. Takže čili kousky, skvělý. Co? Ty vole, nedám. Ne, tohle po mně nechtěj. Ale co? Teď jsi nedal ani ten jeden malinký kousek na tom hříčku. Ty vole. Musíte se posarat. Tak jo. My se potom vrátíme, až se já mám větší lžičku, to neplatí. Víš, dělej, prosím tě. A už to padá. No dobrý. Takže... No, tak já to ne. Tři, dva, jedna, teď. Ty jsi nechopný. Ty pojďte. Ty vole. Moje oči. Moje huba. To máš polikat? Takže my se za chvilku vrátíme. Takže... No. Dobrý. To je jaký stýl poce. Tohle teda byla dnešní challenge. Jsme si vzali hrstku paprček. Jestli to žiješ? Jo, tak pí. A je to dost ostrý. No tak si dám taky voď ukázat. No. Takže jsme tady zase, přežili jsme to. Odpadkovej koš posloužil. Mlíko taky. Mlíko taky. Tak tohle byla naše challenge s čili kořením. Naše první challenge. Naše první challenge. A jestli byste chtěli další, tak to napište do komentářů. Napište, co bychom zase měli udělat. Něco normálního. To nejde. Přece challenge, ne? No jo, tak fajn. Tak dejte like, odběr a tak. A my se s vámi loučíme. Čau. Čau.